Slezské zemské muzeum uspořádalo den v areálu československého opevnění Hlučín-Darkovičky. Péče o areál československého opevnění v Hlučíně Darkovičkách je pro nás pochopitelně náročná. Opevnění Hlučín-Darkovičky je velkou chloubou na Hlučínsku. Je tady velmi dobrý tým, který se o pevnosti stará. Máme pochopitelně podporu i od obcí v regionu, máme podporu od armády České republiky a pochopitelně největší podporou je náš zřizovatel, tedy Ministerstvo kultury. Součástí programu v tento den byla také prohlídka prostor. Snažíme se teď naplánovat vlastně koncepci revitalizace celého areálu. Uvidíme, jak se bude dařit při získávání prostředků ze strukturálních fondů. Slavnostně byla také položena kytice k památníku nadporučíka Jaroslava Švarce. Byl pouze pietní akt položení kytice k pamětní desce. Připraveny jsou i další akce. Slezské zemské muzeum připravuje na září pak pochod po linii čes opevnění, který vyjde v 9 hodin z Bohumína a v odpoledních hodinách dorazí do areálu opevnění, kde budou zpřístupněny všechny objekty. Tím samozřejmě se nahradí ta květnová akce a lidé budou mít možnost prohlédnout si i všechny muzea po trase pochodu. Z Darkoviček Markéta Jeníková.